Ahoj, tady Klára, já bych vás chtěla přivítat u nového videa. Blíží se nám úplně k rybách, tak jsem se chtěla kouknout na úplňkový energie s vámi a podívat se, co nám tenhle ten úplněk přináší. Chtěla bych vám poděkovat za všechny odběry, lajky, za všechny sdílení. Moc si toho vážím, jste skvělí a pro mě to je inspirace, že mám pokračovat dál, že se vám to líbí a moc krát vám děkuju. Tak jo, tak se jdeme podívat. Takže se jdeme podívat, co nám přináší úplněk v rybách. Udělám zase tři hromádky, vy si můžete během toho úvodu vlastně vybrat tu vaší a potom se podíváme na výklad, co se zde odkryje. Ty výklady jsou platné pro tady a teď a jsou platné vlastně kdykoliv se k vám dostanou. Jo, nemusí to rezonovat s každým, ani to není možné, aby to rezonovalo s každým. Když to s váma nebude rezonovat, tak to vypněte nebo si najděte jinou hromádku nebo se koukněte třeba příště. Jo, takže co nám přináší úplněk v rybách? Podíváme se pro skupinku číslo 1, pro skupinku číslo 2 a pro skupinku číslo 3. Tak, skupinka číslo 1 bude mít avanturín, skupinka číslo 2 bude mít křišťál a skupinka číslo 3 bude mít růženín. Tak, to, není to vidět, tak já vám to takhle šoupnu, abyste to viděli. Tak, růženín, tady ten poslední. Tak jo, a půjdeme se na to podívat. Co nám přináší úplně k rybách pro skupinku číslo 1 s avanturínem? Karta odpoutání. Úplně k rybách vám přináší to, že se máte odpoutat od věcí, které už vám neslouží, které už nepotřebujete, o kterých víte, že už vám nic nepřináší a jsou to i věci, na kterých lpíte. Jo, to odpoutání se je vlastně to, že ta kapka, než dopadne dolů, tak vlastně je to kapka, ale když pak dopadne dolů do té vody, tak už se stává vodou. A to je pro vás to, že vy se máte odpoutat a máte se stát tou vodou v tom širším slova smyslu. Jo, prostě být tou vodní hladinou. Odpoutat se od všeho a přijmout ten širší pohled. Jo, prostě nelpět. Nelpět na ničem, na nikom. To vám přináší tenhle úplněk. Ještě se podíváme na kartu přímo pro vás ještě, co vlastně, čeho se to odpoutání tam týká. V té skupince číslo 1. Podíváme se. Tak. Je to hlavně odpoutání se od toho, že od těch vašich představ, jo, že vy přesně víte, jak by ty věci měly být podle vás, jo, ale odpoutat se od těch řešení, odpoutat se od těch vašich představ, jo, že jo, odpoutat se od toho, že život není fér, odpoutat se od toho, že tohle není spravedlivý, jo, prostě život je ke všem spravedlivý. Jo, takže jestliže se vám jako kdyby něco nelíbí a nebo to nenaplňuje ty vaše představy, tak to plodí potom to očekávání a potom jste z toho zklamaní, že jo. Tak právě od tohohle toho programu se máte odpoutat. A vlastně teď, když je ten úplněk, takže se všechno dokončuje, takže to můžete udělat, uzavřít, dotáhnout ten kruh a můžete to udělat jednou provždy. Když budete opravdu chtít, tak se to dá. Jo,
tak to by bylo pro skupinku číslo 1. Skupinka číslo 2 s tím křišťálem. Co vám přináší úplně k v rybách? To je karta lenost. Ale vám tento úplněk v rybách přináší to, že vy byste měli teď hodně odpočívat. Jo, opravdu odpočinout, udělat si relax, hodit si nohy nahoru. Jo, opravdu jako hodně, hodně odpočívat. Jde vám to tam, jo, potřebujete prostě odpočinek, nazbírat si nějaký síly. A teď je to pro vás opravdu velmi důležité v tom úplňku v rybách, jo. Tak, ještě se podívám taky na kartičku pro vás, co byste tam mohli mít. Tak. Pro skupinku číslo 2 je tady ještě karta bohatství. A mně tam vlastně přichází, že to bohatství, jo, máte všechno v sobě. Veškerý ty dary, veškerý potenciál, všechno tohle máte v sobě. A to bohatství vlastně může se skrze vás projevit jenom tehdy, když opravdu budete v klidu a budete odpočatí, jo. Když budete ve stresu a neustále prostě v tlaku, tak to tam úplně se nemůže projevit. Ale takhle se můžou projevit ty vaše dary, jo, a vy už jako můžete si to dovolit, vy už můžete odpočívat. Jo, vy jako tam nemusíte se prostě za něčím už honit. Jo, vy už to i potřebujete, už to určitě i sami víte, že to je karta pro vás. Prostě odpočívat. Tak to by byla skupinka číslo 2. Teď se ještě podíváme na skupinku číslo 3, co vám přináší úplněk v rybách. Hojnost. Tak vám úplněk v rybách přináší hojnost, hojnost všeho. Dary, příležitosti, možnosti, zdraví, lásku, cokoliv. Vy teď vlastně budete sklízet to, co jste zaseli, teď budete sklízet tu úrodu a těch předešlých zase těch semínek. Jo, tak to vám přináší luna v rybách. Úplně v rybách, tak. To vám přináší hojnost a takže vy si to určitě užijete. Ještě se podívám na kartičku pro vás. Číslo 3. Teď si musím vytáhnout dvě. Hele, máte tam nějaké bojování a nějakou rychlost. Jo? Takže nebojujte s tím přijímáním té hojnosti do toho vašeho života. Dovolte si opravdu přijímat, jo. Dovolte si přijímat, protože vy vždycky nevíte, odkud ty dary, ani ty peníze, nebo ta láska, to zdraví, cokoliv, odkud to může přijít, jo. Nechte to na tom vyšším plánu, na tom prostě, nechte to na tom vesmíru, protože vy ani netušíte, ani to nemůžete tušit, odkud to všechno může přijít, jo. Jenom si to dovolte. Jenom si to dovolte. Dovolte si opravdu přijímat tu hojnost ze všech stran. Jo, ne, když vám někdo řekne, no, tady prostě něco má, no, já to nechci, to si jako ne vůbec. Prostě děkuju. Děkuju, děkuju, děkuju za všechno, co ke mně přichází, přijímám to a děkuju. Jo, takže úplně k rybách vám přináší hojnost, ale vy si ji musíte dovolit přijmout tu hojnost, jo? Nebojovat s tím a dovolit si ji přijmout. Tak, ještě se podívám, kdo z Na nebe vzatých mistrů při tomhle úplňku je tady s námi.
jako jsou tady všichni samozřejmě, ale jakoby tu energii. Podíváme se na tu energii, která je na úplně grybách tady s námi hodně vládnout. A na kterou se budeme moc obracet. Je to karta keltského boha Luk, je to bůh slunce a karta je vytrvalost. A to znamená, že vydrž. Ať už děláš cokoliv, ať už jdeš kamkoliv, vydrž, protože ten cíl už je prostě na dosah. Jo? Nevzdávej to, vydrž. A kdykoliv si ho můžete zavolat, můžete prostě mu odevzdat ty vaše starosti nebo si poprosit o radu. Ona vám přijde třeba v podobě písně nebo budete někde něco číst nebo prostě uslyšíte nějaký rozhovor a najednou vám to přijde, jo, aha, tak to je vlastně to, co jsem potřeboval nebo potřebovala slyšet. Jo, takže Luk je tady pro vás. Jo, takže já vám moc krát děkuju. Přeju vám hezký úplněk, samozřejmě i po úplňkový energie, mějte se fajn, jsem moc ráda, že tady s váma můžu být a děkuju, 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 mějte se, ahoj.